můžeme? Tak jo. Tak já vás vítám u dnešní epizody podcastu 100 000 mil. Dnešním hostem je, já to, si to musím přečíst, protože je to hodně, několikanásobná mistryně republiky v běhu na 5000 a 10 000 metrů, mistryně republiky v maratonu, držitelka národních rekordů, olympionička a... Budoucí olympionička a to se mi líbilo nejvíc, někde jsem viděl titulek Česká královna maratonu, Mojra Stewartová. No. Ahoj. Ahoj. Moja Catherine Stewartová je celý tvoje jméno. To není úplně český jméno. Jak to máš s těma předkama? Těch předků já mám jako spoustu jako různě po Evropě, ale primárně teda táta je ze Skotska. Takže tam je to cizí jméno. Táta je ze Skotska. Máš nějaký vazby na Skotsko? Máš k němu nějaký vztah? Jako jezdíme tam tak jednou za dva roky, jednou za rok, když se poštěstí, ale to moc ne. A mám tam půlku rodiny, no, takže rodinný vazby, ale nějak úplně, že bych to Skotsko strašně jako znala, tak to... Jako ty osobně, že bys k němu měla nějaký vztah, jako necítíš to tak? Jako to určitě, samozřejmě ten vztah tam je, že jo, díky tátovi a díky té rodině, ale je takový jako trošku jako vzdálenější, no, tím, jak tam vlastně moc často nejezdíme, tak... Já bych šel úplně na začátek. Jaká je to sportovní historie? Protože, co já vím, tak ty jsi tancovala mládí. Takže to bylo jako jediné, co jsi dělala jako sport, jako třeba na základce, že jsi tancovala. No, asi jo. Já jsem vlastně od první třídy jsem začala tancovat. A celou základku jsem tancovala a pak jsem přešla na atletiku, no. Takže já vlastně jako minulost žádnou sportovní úplně velkou jako nemám. Takže jediný je vlastně to tancování. Mm-hmm. Jako máš z toho nějakou jako průpravu do toho běhání? Jako mohlo ti to nějak pomoct? Já si myslím, že ne. Že ne? Myslím si, že moc ne. Tam jako jediný, to už jsem někde zmiňovala, je, že jsem třeba jako hodně rychle pochopila pohyb nějakých třeba cviků od abecedy, že některý lidi mají jakoby problém skoordinovat prostě nějaký ten cvik a ten rytmus, tak s tím já jsem třeba nikdy úplně neměla jako problém, ale lidi se tohle většinou naučí docela rychle, takže já nevím, po jednom tréninku to jako umějí a vědí a já jsem to třeba věděla hned po jednom cviku, ale jinak si myslím, že moc ne, protože já jsem vlastně ani od malička nebyla vůbec pružná. Což byl jako v tom tancování docela zádrhel a vím, že jako trenérka z toho úplně nadšená tehdy jako nebyla, že vlastně neumím rozštěpy a takový tyhle ty věci, které jako někdy byly docela potřeba v nějakých sestavách. Takže myslím si, že mi to jako by vyloženě úplně jako směrem k běhání jako mi to nedalo asi nic. No. A tebe to netáhlo k běhání, vzhledem k tomu, že i rodiče jako běhají? Ne. Takže... Já jsem to jako ze začátku ani neměla moc ráda. Já jsem ani nechtěla běhat, mamka mě občas jako tahala a mě se jako nikdy moc nechtělo. Takže vůbec. Rodiče nás od toho spíš jako naopak drželi dál, že si chodili vždycky trénovat, třeba když jeden přišel z práce, tak druhý šel trénovat a na závody se taky střídali, že vždycky na závody odjel jenom jeden a druhý hlídal jako nás s bráchou. Takže my vlastně jakoby od malička tou atletikou jako políbený s bráchou nejsme vůbec. No a kde se to zlomilo? Že si po základce si najednou jako začala běhat? Já vlastně jako moc si to nepamatuju, jak je možný, že se to jakoby v takovou tu nechuť přehouplo v takovou jako závislost v to běhání. Ty prostě... si to nepamatuješ ten moment, jo? Nebo to období, kdy jsi jako začala třeba běhat? Ne, protože já jsem to chvilku, nějaký rok jsem to jako kombinovala. Já vím, že jsem začala chodit jakoby k nám na děkánku, na atletiku, ještě v době, kdy jsem tancovala. Pak přišla zima, takže ty mladí tenkrát jezdili někam jako trénovat do nějaký haly, ne jako haly vyloženě atletický, ale do nějaké jako tělocvičny, že byla jako objednaná. A byla nějak daleko, mamka mě tenkrát úplně nechtěla vozit prostě přes celou Prahu, protože my bydlíme na okraji Prahy. No, takže jsem vlastně s tou atletikou nějak přes zimu skončila, zase jsem se vrátila, furt jsem jako dělala to tancování. A pak zase někdy na jaře jsem začala chodit k nám zpátky zase na tu atletiku
A tam nějak se to jako přehouplo, no. Já ani nevím, jestli svoji první jako republikovou medaili, jestli jsem vyhrála jako ještě v době, kdy jsem tancovala, anebo už v době, kdy jsem se věnovala jenom té atletice. Byl to takový jako postupný přeliv, no. Nebyl to úplně takový ten moment, kdy mi jako kliklo, že jo, teď budu dělat jako tu atletiku. Bylo to takový jako postupný a já jsem vlastně v tom tancování cítila, že to není úplně jako moje parketa, že v tom jako už nejsem tak dobrá. Takže mě to jako přestávalo trošku bavit a asi jsem prostě potřebovala jakoby jiný impuls. No. Přijde prostě ta puberta, děti prostě to, co dělají od malička, přestane něco bavit. A začala jsem prostě běhat. No. Já jsem teda chtěla dělat nejdřív něco úplně jiného, ale tak to běhání prostě mi šlo. A co? Já jsem chtěla dělat vejšku. Ty jsi chtěla jít na vejšku? Ta se mi jako líbila nejvíc. A rodiče běhali na jaký úrovni? No, taky docela na vysoký, ne? Jo. Oba dva byli v reprezentaci. Táta teda byl výš, ten byl i na mistrovství světa v krosu s týmem. Myslím si, že to bylo týmový nebo jednotlivý. Já vlastně úplně přesně nevím. Stydím se. Mamka byla taková ta reprezentace třeba mezistátních utkání, nebo že jako vycestovala za hranice, že v době komunismu to bylo trošičku těžší, takže mamka měla tu šanci jako vycestovat takhle na ty závody za hranice, ale vyloženě, že by jezdila na mistrovství Evropy, mistrovství světa, tak to ne. Takže ty ani nevnímáš teď zpětně, že by jako to, že máš vlastně rodinnou historii, jako, nebo tvoje rodina má historii nějakou běžeckou, takže by to ovlivnilo to, že běháš? Že vlastně jsi naopak jako kvůli rodičům neběhala, nebo že tě rodiče k tomu nevedli a našla jsi k tomu tu cestu jako sama? Já si teď vlastně vzpomínám, že moje mamka založila atletický kroužek a tam jsem začínala s atletikou. Teď se mi to úplně jako vybavilo. Aha, takže ale tam jsem byla nějaký rok a pak jsem šla k nám na tu děkanku. Takže tím, že to mamka založila, tak jsem tam asi začala chodit, že mě ta mamka prostě jako automaticky začala vodit. A asi tam se to teda nějak přehouplo. Takže nakonec tě teda k tomu přivedli. Jo, to určitě. Já si myslím, že jako nebýt rodičů, tak atletiku jako nedělám vůbec. To samozřejmě tam to šlo od rodičů, že mě přihlásili na tu atletiku. Ani na tu děkanku bych nešla, kdyby nebylo rodičů. A možná bych se věnovala škole, možná bych zůstala u tancování, nevím, nebo bych jako dělala úplně něco jiného, ale jako určitě tam je vliv těch rodičů. No a potom, když si začala teda dělat atletiku, začala si to brát nějak vážně, tak už rodiče s tím byli OK, jako podporovali tě v tom? Jo, tak rodiče v tomhle tom právě naopak byli strašně jako skvělí. Oni nás jako dřív nedrželi od atletiky tím způsobem, že nechtějí, aby jsme dělali atletiku, ale drželi nás tím způsobem, že nechtěli, aby jsme tím prostě byli semletí prostě od malička. Že prostě je spoustu jako dětí, který tu atletiku, to bylo třeba můj případ tancování, že jsem to dělala od první třídy a prostě za těch devět let mě dobře stalo bavit, takže tohle to byl spíš ten případ, proč nás jako rodiče drželi od té atletiky, aby jsme prostě nebyli prostě brzo jako vyčerpaní z té atletiky, nebo neměli toho plný zuby. A jako to je blbý asi jak říct, ale měla jsi jako vždycky, jako věděla jsi vždycky, že máš jako nějaký talent mimořádný na to, protože ty jsi vlastně jako, možná kdyby si běhala jako úplně od dětství, tak bys měla tu průpravu jako běžeckou a ty jsi vlastně začala až někdy prostě jako v pubertě, řekněme, a byla jsi dobrá. Tak věděla jsi, že máš talent hned od začátku? Že to tam jako je? Že to je třeba lepší než u toho tancování? Že jako se v tom víc jako dokážeš? Jo, určitě. Tak já jsem nějak jako začala s tím běháním a asi po roce tréninku jsem vyhrála bronzovou medaili na mistrovství republiky. A Po roce tréninku v Žatstvu. Takže tam to byl najednou jako nějaký impuls, že teda to chci dělat. No. Tam to v podstatě ta medaile mě nasměrovala asi dál. Od té doby máš jako neuvěřitelný množství úspěchů. Dá se to tak říct. Ne, není to trochu jako nebezpečný takhle furt jako vyhrávat? Jako, na to zvykneš, že vyhráváš a pak jako že může přijít zlom a kdy to nepůjde. No, jestli to tak jako vnímáš, že to je trochu i závazek, že vlastně jako
Protože když si, jako když si člověk otevře tvoji kartu jako atleta na webovkách jako atletického svazu, tak prostě tam jako ten seznam těch úspěchů je prostě jako obrovský. Mm. Tak jestli to tak vnímáš, že to je pro tebe závazek? Nemyslím si, že to je závazek, ale určitě nastupovat jako obzvlášť v České republice jako do závodu jako favorit, tak to určitým způsobem svazující jako je. Protože obhajovat je vždycky těžší, než tam přijít jako někdo, koho jako člověk nezná a překvapit. Ale já si myslím, že to je prostě jako o tom nastavení v té hlavě, no. Že člověk si prostě musí věřit a musí vědět, že tam přijde jako asi vyhrát. No. Hmm. Ty jsi se zaměřovala dlouhou dobu na dráhu a přišla si na půlmaratony, maratony. Proč? Kde byl ten zlom? Tak ten zlom přišel někdy v době, kdy začínal covid, co to bylo za rok? 2020. No, tak to je právě ten případ, kdy člověk už dělá něco dlouho a přijde trošku takový to vyhoření. Takže mě ta dráha prostě nějak přestala bavit. Já a ten covid to ovlivnil? Nebo to je shoda náhod? Ne, to je shoda náhod. Ten covid to jako neovlivnil, ale vím, že jako v průběhu toho covidu jsem se docela jako trápila, že jsem jako nechtěla moc trénovat, tam nebyla moc motivace, takže jakoby ten přechod na tu silnici mě tak jako trošku zachránil. Prostě člověk, když se dostane na ty nejdelší dráhové distance, což je ta desítka, tak najednou prostě těch 25 kol je na tu hlavu hrozně moc. Hmm. A je to prostě furt jako zatáčka doleva, zatáčka doleva, zatáčka doleva, zatáčka doleva. Takže prostě to bylo takové jako vyhoření, ale teď jako naopak se ráda na tu dráhu právě vracím. Tím, jak už to prostě nedělám furt, tak zase nějaká změna od té silnice. No. Hmm. A tady v tomhle případě byl ten zlom jako momentální, nebo to bylo dlouhodobý, že už jsi jako delší dobu říkala, že by ses tam chtěla jako tím směrem vydat, jako půlmaratony, maratony? Tam podle mě to asi nebylo, nebo jako ona celá moje příprava, jako celá moje kariéra byla v podstatě tak jako gradovala k tomu, že se přesunu na ty silnice. Můj trenér to věděl jako vždycky. Od té doby, co mě dostal, tak říkal, že budu běhat maratony. Já jsem to jako ze začátku strašně odmítala, mně to přišlo hrozně dlouhý. Doteďka mi to přijde dlouhý, ale tak nějak bylo jasný, že prostě až takovou rychlost, abych se srovnávala jako se světovou evropskou špičkou prostě na těch kratších, na 500 nebo na 1000, tak tam to prostě jako na to nemám. Takže vlastně byl takový logický krok udělat ten jakoby směrem k té silnici. No. Hmm. Takže ty jsi vlastně věděla delší dobu už, že pravděpodobně jako budeš dobrá na půlmaratonech, maratonech. Že vlastně ty si v debitu svým si zaběhla, v půlmaratonu si zaběhla snad pátý nejlepší čas historie, nebo něco takového českej. Takže ty jsi to jako věděla delší dobu, že budeš dobrá na těchto distancích. Ne, vůbec, ne, vůbec. Já jsem se furt jako chtěla zlepšovat na desítce. To byl prostě takovej můj hlavní cíl, mít prostě jako dobrou desítku. A pak to prostě přišlo najednou, no. Že prostě to vyhoření a přechod na silnici. Takže moment, kdy já jsem byla někde jako v juniorkách a běhala jsem si tam nějakou trojku, pětku, možná pětku ještě ani ne, tak jsem určitě nepřemýšlela nad tím, že jednou budu běhat dobře jako půlmaratony a maratony. Takže před 5 lety, kdyby ti někdo řekl, že se dostaneš jednou na olympiádu maratonu, tak bys tomu nevěřila. Ne, můj sen byl dostat se na olympiádu na desítku. Takže a to je prostě momentálně tak strašně nereálný, že no je to nereálný jako dostat se na desítku. To je podle mě jako nejtěžší disciplína vůbec se dostat jako na olympiádu, protože ten počet vůbec omezený jakoby těch lidí, který oni tam posílají, je strašně jako maličký, je vlastně nejmenší počet závodníků je zrovna na desítku. Teď jsem se do toho úplně slovosled jsem se úplně zamotala, ale kolik doufám, že mám posledně na maratoně 48, ne? Maraton je 80. 80. Mm. A desítka je 25, 27. Mm. Předtím, jak se vlastně běží rovnou finále, tak už to musí být okrouhnutý. Všechny ostatní disciplíny, že jo, procházejí tím trichtýřem těch rozběhů, semifinále, finále, takže se to vlastně jakoby vyřazuje, že jo, postupně, takže ta kvota jako těch lidí je mnohem vyšší, ale desítka se běží rovnou v finále a ve finále prostě nemůže být moc lidí. Že? Jasně, jasně.
jde teď desítka stranou? Jako je takový plán? Že vlastně ne? Teď o víkendu běžím desítku. O, jasně, ale myslím spíš z dlouhodobého hlediska, jestli třeba jako ten přeliv z té desítky vlastně do těch půlmaratonů, maratonů, jestli postupně tu desítku budeš jako upozaděvat ve prospěch toho, aby si vlastně trénovala efektivně jako na maratony. Myslím si, že maraton prostě bude teď vždycky jakoby ten hlavní cíl, protože to je pro mě jakoby šance dostat se na ty velké akce. Ale jako je to dlouhý. Je to dlouhý, ale já si myslím, že člověk potřebuje se opravdu v těch maratonech vyběhat. Že tam je strašně důležitý mít ty zkušenosti, takže běžen maraton a další maraton. A že mě třeba teď ten poslední už mi nepřišel tak strašný, jako když jsem třeba běžela druhý. Druhý maraton je prostě úplně nejhorší, co se může jako zažít. Horší než první, jo? Tak v prvním člověk neví, do čeho jde. Jo. A v druhém už ví a je to podle mě to nejhorší. A ono se to jako opravdu říká, že nejhorší je ten druhý a nejlepší by snad měl být ten osmý. Takže my jsme přemýšleli... Osmý má být nejlepší. No, takže my jsme právě ještě s trenérem tak ze srandy přemýšleli, jestli ještě před olympiádou neběžet jeden, abych ten nejlepší měla na olympiádě. Takhle, aby to byl osmý. to se tak jako říká, no. To jsem vůbec nezaznamenal. Teda, proč osmý? Má to nějaký jako podstatě? Já nevím, já si myslím, že tam je prostě opravdu jakoby ty zkušenosti. Jo, no, jako vyběháš. Prostě ty maratonci opravdu potřebují ty zkušenosti a když se člověk podívá po minulou africký běžce, kterým je 20, že jo, když běhají maratony, ale třeba ty Evropani opravdu jakoby většina soupeře, který jsou přede mnou, tak jim je prostě 30+. Takže tam prostě, myslím si, že opravdu, když je člověk starší, tak je to na tom maratonu jako výhoda. Měníš nějak zásadně trénink? Jako, když se připravuješ na desítku a na maraton? Je tam zásadní změna? Není to jako v oboje, hlavně o těch objemech? Je tam docela dost zásadní změna. Jsem teď hodně trénovala vlastně směrem k maratonům a teď vlastně po Valencii jsem si dala volno a tenhle ten rok jako začínáme prostě, že půjdu desítku, půl maratona, vygraduje to tím maratonem. Takže teď se opravdu jako připravuju spíš rychlostně, než jako objemově. A jako ten trénink je dost jiný. Objem jako kilometráž ten je mnohem nižší a hodně jdu jako do rychlosti. Se snažím jít do maximální rychlosti, snažím se chodit třeba nějaký rychlostní kopce, zařadili jsme třeba víc posilování a posilování je teda směrem i k maratonu, ale jako ty tréninky jsou značně jako jiný. Jak se ti přechází mezi těma jednotlivými, jako vlastně trénuješ na desítku, pak trénuješ na maraton a je tam jako poměrně velká změna, tak jsi s tím jako v pohodě, že se takhle zásadně změní ten tréninkový plán, jako zvládat? Jo, tak člověk aspoň vyleze trošku z té rutiny toho nekonečného naběhávání. A je to prostě takový různorodý, no. Ono zase trénovat prostě celý rok, každý týden to stejný, tak to člověka taky za chvilku začne nudit. Takže tohle je takový pro mě rekon zpestření. Není to úplně typ tréninku, který já bych měla ráda, protože mě třeba víc baví jako trénovat směrem k maratonu. Protože tam se cítím jakoby víc jako ve svém a ty tréninky na desítku. Pro mě už je to takový hodně jako laktátový někdy, takže jsem z toho docela zničena. Takže tě víc baví naběhávat ty kilometry? Jo, přesně tak. Ty jsi v kvalifikaci do Tokia jsi skončila první pod čarou, jestli se nepletu. Nevím, jestli to pro tebe není nějaký citlivý téma ještě. Ne, tak bavím se o tom skoro kde s kým, lidi se mě na to jako ptají, tak je to jako prostě pořád takový, je to sice jako dávno, ale někdy mě to jako rozesmutní, že jsem se tam jako nedostala, ale prostě to takhle to prostě dopadlo, no, není víc míst. A ten, jako, ta kvalifikace teď, kterou si jako úspěšně zvládla, tak v tomhle ti to třeba změnila ten pohled na to, že si jako říkáš, OK, tak minule to nevyšlo, ale vyšlo to teď, takže jsem to jako napravila a vnímáš to už třeba jako s menší frustrací tento Tokio?
Že už jsi tam jako dostal, nebo si říkáš, jako, tak mohla jsem být jako na dvou. No, to jo. Mohla jsem být na dvou, to si samozřejmě říkám, ale samozřejmě, jako když se člověk někam nedostane, tak ta motivace a chuť dostat se prostě na tu další olympiádu byla o to jako větší. Takže ačkoliv to nebylo hezký období, tak mě to podle mě jako posunulo hodně, hodně dál. Takže jako myslíš, že kdyby ses tam těsně dostala, takže třeba bys teď tu motivaci neměla takovou? Já si třeba myslím, že díky tomu, že jsem se tam nedostala, tak jsem třeba ten rok na to zaběhla český rekord na půl maraton a na desítku. Díky tomu, že ses nedostala na tu olympiádu? Já jsem měla takový jako... Tak jako, že jsem se prostě zdravě naštvala, že potřebuji prostě ukázat, že umím běhat prostě rychlejc. Takže ten půlmaraton tenkrát, ten český rekord, já do teďka vůbec nechápu, z čeho jsem to zaběhla, protože já jsem vlastně celou zimu byla zraněná, skoro jsem neběhala. Měla jsem nějaký měsíc přípravy a nešla jsem vůbec do tempa nic a najednou jsem to prostě zaběhla, takže já si myslím, že tam prostě opravdu musela být tak strašně jako velká motivace pro mě tenkrát, že to podle mě jsem to prostě urvala jako hlavou spíš tenkrát. Myslíš, že to je hodně o hlavě? Běhání? Jako, no, jak moc se to dá hlavou ovlivnit, ten výkon? Protože když vlastně říkáš, že si téměř jako jak je ten poměr toho tréninku a té hlavy? Jestli vlastně v tom závodě tě může ta hlava vlastně zradit, i když a tak to je, že jo, tě může zradit, i když máš jako natrénováno dobře a v obráceně, že to může, dokážeš jako nakopnout, nebo ty jsi to dokázal nakopnout s tou hlavou, že to tak jako cítíš. Já si myslím, že to ovlivňuje strašně moc. Já si skoro myslím, že to je tak jako 50 na 50. A jako myslím si, že bych jako tady mohla vyjmenovat závody, třeba když jsem právě běžela tu Prahu, když jsem chtěla běžet o ten limit do Tokia, tak mě vlastně jediný, co se mi honilo hlavou, je, co když já budu ta čtvrtá, která se nedostane. Furt takhle dokola. Strašný stres, strašný tlak. Teď už byly dvě splněné holky, plus jsem běžela, že jo, s Evou, která měla v té době lepší maraton než já, takže tam byl hrozný tlak a mě to strašně semlelo tenkrát. A myslím si, že prostě se to tam tak prostě sešlo přesně tak, jak já jsem si jako představovala, že já budu ta čtvrtá, která se tam nedostane. A do Valencie já jsem šla úplně jako s jiným nastavením hlavy. Já jsem tam šla prostě s tím, že poběžím maraton za 2:25. A mezi těma dvěma závodama byla nějaká jako aktivní práce s tou hlavou? Nebo to bylo tak, že to bylo momentální nastavení, že jsi řekla, minule to bylo jako takhle a nevyšlo to, tak teď prostě se musím jako nastavit takhle. Jo, myslím si, že to opravdu jako byla tahle ta práce, že jsem si řekla, že musím jako myslet jinak. A samozřejmě vím, že ten boj o olympiádu v maratonech je strašně omezený, protože nemůžeme těch maratonů běhat moc. Takže jsem vlastně si říkala, že ta Valencia je pro mě taková jediná možnost, jak se tam jako dostat na tu olympiádu. Takže jsem prostě sadila v podstatě všechno prostě na ten jeden závod a no, vyšlo to. No a to zase bylo závod. Taky hrozně svazující, ne? Že si věděla, že jako to je možná ten jediný závod. Jako jo, to jsi tak necítila, že by tě to se jako svazovalo, že teď musím? Já si myslím, že tam strašně mě tenkrát pomohlo změna tréninku, že já jsem se po docela dlouhý době opravdu v tréninku cítila jako dobře. Takže takový to zdravý sebevědomí jako člověku jako naroste. Já si myslím, že pokud je člověk furt jako z tréninku unavený a nejde mu to, tak vlastně do toho závodu nemůže jít úplně s čistou hlavou, že teda to zaběhne jako dobře. Ale podle mě to jde jako ruku v ruce, že když se daří ty tréninky, tak člověk prostě v té hlavě mu to začne jako šrotovat, jo, běhám dobře, běhám rychle, běhám mnohem líp, než jsem běhala prostě před těma dvěma rokama, tak teďkon to vyjde, mám nový boty, mám skvělý závod, budou tam vodiči, nebude špatný počasí, bude to rovina, to prostě jako všechno hrálo hrozně velkou roli, aby mě to jako ovlivnilo v té hlavě, že to prostě vyjde. Já jsem na ten start šla podle mě, to byl úplně nejvyklidněnější prostě start v mém životě, podle mě.
K tomu se ještě dostaneme. A ty jsi někde říkala, že v rámci té kvalifikace do Tokia, že tam byly nějaké jako organizační chyby, organizační problémy, které vlastně jako by způsobily nebo stály za tím, že jsi se nekvalifikovala. Můžeš to nějak specifikovat? Pak jsi tam říkala, že, to jako, že se v tom jako nechceš moc to, tak... Tak já jako nechci být člověk, který si na to furt jako stěžuje. Jasně. Ale protože vím, že byly prostě servery, kde se semlila samozřejmě bitka, že jsem ufňukaná, že si stěžuju, blablabla. Ale tam šlo o to, že maraton správně by měl být jakoby kilometráží jako označený. Aspoň podle mě 5 nebo po 10 kilometrech. A tohle se tam vůbec nebylo. A my, jak jsme běželi v té vysoké zástavbě, tak nám se nechytaly hodinky. Prostě když se běžel prostě celetnou, tak nám se ty hodinky vůbec nechytaly. Takže my jsme koukali na mezičasy a nám tam prostě lítaly kilometry po 3:25 si pamatuju, i rychlejc třeba. A já jsem byla jako vyklidněná, že to jako je dobrý a dokonce jsme měli za to, že to se běhalo, že na tom 3-kilometrovém okruhu, takže trenér si tam měřil 3 kilometry a říkal si, jo, super mezičasy a ono to dokonce bylo tenkrát kratší o nějaký kus, takže vlastně ty mezičasy vůbec neseděly. A já mám pocit, že ty vodiči, který já jsem tam sebou tenkrát měla, tak ty jako na 30. kilometru zjistili, že jako něco nesedí, že běžíme jako strašně pomalu a takhle. A já vím, že tam jednou na nás někdo zavolal, Mojro, běžíš pomalu. A já jsem se jako těch kluků ptala, co, jako jak běžíme pomalu a někdo mi tam odpověděl v klidu, běžíme úplně dobře, že ta ženská je úplně mimo. Takže tam vlastně jakoby, my jsme běželi jako na pohodu, ale nás tam tenkrát běželo 10, okolo mě běželo prostě 10 chlapů a všichni si tak jako docela lebedili, že běžíme jako v pohodě. Vím tenkrát, že Milan Janoušek, ten tenkrát nám tam frknul a prej někomu říkal, že se běží pomalu. A já, ke mně se tohle jako vůbec nedostalo. Takže tam vlastně byla tohle chyba. S tím, že to bylo mistrovství republiky a mistrovství republiky by správně podle pravidel mělo být prostě označený ty kilometráže. Takže to byl prostě jakoby chyba těch organizátorů, že tam tyhle ty kilometráže nebyly. Tam prostě se běželo z Karlova mostu, byl označený 2. kilometr a tím to skončilo celý. Takže my jsme vlastně lítali na 3-kilometrovém okruhu a nevěděli jsme vlastně vůbec jako žádný mezičasy. A ty jsi měl nějaký čas? V té Praze, kolik jsem běžela? 29-28, no. Takže já jsem vlastně o 2 vteřiny splnila limit, ale jako nestačilo to, no. A potom v té Valencii teda, ten cílový čas, ty jsi říkala, že jsi předtím říkala, že poběžíš 25, takže ten cílový čas byl 25. Nebo myslela jsi na to, že to musí být 25? To byl takový jako můj sen, běžet prostě 2:25. Že jsem si říkala, to by bylo úplně skvělý, kdybych prostě jako ten limit předběhla o minutu. Takže můj sen byl běžet 2:25:50. Ale běžela jsem to ještě teda o pár vteřin rychlejc. Ale tam se to prostě jako fakt všechno sešlo. Já jsem teda dokonce jako do cíle dobíhala s tím, že jsem si myslela, že ten limit nemám. Protože posledních 10 kiláků, já už jsem se odpojila od vodičů, já jsem jim jako utekla. Ale začala jsem se cítit jako hrozně špatně a viděla jsem, že mě prostě předbíhaly třeba nějaký holky a říkala jsem si, to už jsou ty holky třeba z té skupiny, které běžely jakoby se mnou ze začátku, které měly běžet na ten limit. A nějak to ve mně jako začalo šrotovat, ale furt jsem jako viděla ty mezičasy, že jsou jako dobrý, ale říkala jsem si přesně, tohle se stalo v Praze. Taky Valencie, je tam prostě zástavba, ty hodinky se nemusí chytat jako přesně. Takže já jsem vlastně těch 10 kilometrů běžela tak jako trošku v nevědomosti, jestli ten limit tam jako vůbec je a není. A nebyla jsem schopná to prostě na těch kilometrech už ani jako spočítat, jestli běžím rychle nebo pomalu, protože já už jsem byla jako úplně vymletá. Takže vlastně až těch 300 metrů do cíle, kdy se jako vybíhalo z té zatáčky a viděla jsem, že prostě běžím po 26, tak v tu chvíli jsem jako věděla. No a když jsi utekla vodičům, tak jsem jako musela tušit, že asi jako to není úplně blbý, ne?
No, tušila jsem to, jak říkám, mě začaly prostě předbíhat nějaký holky a já jsem si právě nebyla jistá, jestli to nebyly ty holky z nějaký skupiny, protože já jsem se jakoby v té skupině, ta skupina byla obrovská a já jsem se furt držela tak nějak plus minus jakoby na čele u toho vodiče, ale jestli za mnou prostě bylo dalších 20 holek, který chtělo běžet, že jo, na limit, tak ty já jsem jakoby vizuálně nevěděla, jak vypadají a prostě když mě některý začali jako předbíhat, tak člověk jako chvilku neví, no, na kde se jako nachází, jestli oni prostě najednou taky zrychlili, nebo mě prostě předbíhají tyhle ta skupina, která běží těsně na ten limit. Nevěděla jsem. Takže jsi to zjistila až v cíli. Mhm, já jsem vlastně až 300 metrů do cíle jsem zjistila, že mám limit. Hmm. Jak se tě rozbíhal ten závod? Jako, tušila jsi to už na začátku toho závodu, že by to mohlo být jako dobrý? Jako, že říkáš, že se všechno sešlo, tak jako to bylo třeba počasí, i třeba tvoje nějaká nálada, rozpoložení, takže si už na začátku toho závodu jako cítila, že, jako, že teď by to mohlo být dobrý? Já si jako zkusím rozpomenout, jak jsem se při tom závodě cítila. Mně to ze začátku přišlo docela rychlý. I přesně, ty mezičasy mi zase se mi ukazovaly jako rychlejší. A říkám si, jestli jako neběžím se špatným vodičem, při těch vodičů tam byly 4, každý běžel na jiný čas. A jestli to ten vodič jako přepálil. Koukala jsem na 10 mezičas, takže tam jsem se nějak chytla, že to je asi dobrý. A úplně jsem se jako ujistila na půl maratonu, že běžíme vlastně úplně přesně na ten, na ten limit. O trošičku rychlejc. 1:13, půl maraton. Jo, 1:13, no. Takže v tu chvíli jsem teda jako věděla, že ten vodič jako odvádí jako perfektní práci. Což je docela blbý zjistit to až v půlce závodu. Ale jako vím, že okolo mě běžely holky, které na ten limit chtěly běžet taky. My jsme prostě měli jsme večer předtím, ne, to byl vlastně online nějaký meeting, takže jsme dostali jména těch vodičů. Vím, že jména nám nic moc jako neřeknou, protože my jsme prostě na startu tam je strašný schluk lidí a oni měli napsáno na čísle pace, no, nebo pacemaker nebo něco, takže jsme tam lítali různě s holkama, který pacemaker je na tenhle a na tenhle. A všichni to byli Afričani, o těch Afričanů nikdo, nechci být jako nějak zlá, ale prostě jako nevíš, jestli oni ti rozumějí, jestli jsme se dobře jako dorozuměli. No, takže to bylo takový jako, jako nejistý, no, ale myslím si, že teda jsem se zařadila do správné skupiny, takže to bylo dobrý, no. Ale jako rozběhávala jsem se, nebo rozbíhala jsem se nějakou dobu, třeba podle mě takových 8 kiláků, to nebylo úplně jako takový na pohodu, no. Tak přece jenom, jako běžela jsem rychlejc než doposud, takže bylo to znát. Takže to nebylo tak, že bys si že už na startu, ještě než si jako vyběhla, tak bys si jako, tak bys měla v hlavě jako, no dneska by to mohlo jako, dneska je to jako fajn, dneska se cítím dobře. A jo, to já jsem se jako takhle cítila, já jsem tomu jako věřila, já jsem věděla, že jsem tam prostě v nějaký té skupině, který jsem se domnívala, že běží na ten limit, že jim furt stačím. A já jsem to měla tak jako ve vlnách, že chvilku jsem si říkala, jo, mě se běží úplně skvěle a teď bych jim klidně jako i frnkla někam dopředu. Pak jsem si říkala, ne, zůstaň tady, ne, ať prostě to nepřepálím. Pak já nevím, přišla nějaká zatáčka, trošku se běží do protivětru a hned tě to jako zbrzdí, takže zase si říkáš, no tak teď se mi neběží úplně dobře, teď musím trošku víc máknout, teď mi začíná docházet, musím si vzít gel, nekonečný historky s pitím, někde jsem je měla, někde jsem je neměla, takže jsem si musela tahat gely, že jo, z kraťasů, což při běhu v takovéhle rychlosti není úplně jednoduchý manévr. No, takže tam bylo takový jako nahoru a dolů, no. A jak je možné, že ty hodinky neukazujou tím davem těch lidí? Že tam ne, ten signál se ztrácí? To je zástavba prostě. Zástavba. Ten signál prostě v té zástavbě, v těch vysokých budovách, prostě se tam blbě jako ty hodinky chytají. A já jsem se třeba den předtím jsem se potkala s jedním pánem a on mi ještě večer psal, ať prostě si dám pozor na ty hodinky, že ten signál prostě blbne. A že to je prej jako běžný na tomhle tom závodě. Takže když se běží prostě jakoby ve městě, tak ty hodinky prostě se nechytají a je dobrý si na to dát jako pozor. A neběžet podle hodinek, ale běžet podle těch kilometrovníků nebo si třeba mačkat ty kilometry jako zvlášť a primárně teda sledovat ten čas, co je prostě u těch kilometrovníků. A to je vlastně jako hrozný, že
že prostě tam není ta organizace jako vymyšlená tak, aby se tohle jako nestalo těm elitním běžcům, protože tak jako to ti může prostě tu hlavu, tak ty jsi to třeba ustála, ale tu hlavu ti to může jako rozházet jako pěkně asi, ne? Když vlastně nevíš. Ani nevíš pořádně, jestli tvůj vodič je tvůj vodič. Jako jo a ne, no. Já jsem prostě fakt jako věřila tomu, že ten vodič prostě běží dobře. A běželo nás tam, neběželi jsme tam jenom holky, běželo tam spoustu chlapů, takže já jsem jako věřila, že to je jako dobrý, no. A jako při tom závodě asi člověk nemá, teďko jako zpětně to možná vypadá zmateně, ale já jsem při tom závodě úplně neměla čas nad tímhle s tím přemýšlet, já jsem se prostě zařadila do té skupiny, tenhle ten pacemaker mi na startu řekl, že běží na olympijský limit, tak jsem se tam prostě zařadila a běžela jsem s ním. A jako nějaký svoje kiláky, já mám jako autolapy prostě na závody vypnutý, můj trenér by byl úplně nejradší, kdybych běhala bez hodinek a já říkám ne, já ty závody chci mít prostě zaznamenaný, takže já prostě koukám jenom na průměrný, ne na průměrný, na aktuální tempo, já nekoukám ani na průměrný tempo, já prostě koukám jenom, co běžíme jako konkrétně za tempo. A proč chce, abys běhala bez hodinek? Protože... Že tě to nutí se na ně dívat jako a je to nepřesný, jo, nebo... To za prvý, ale trenér se spíš bojí, že toho, že když doběhnu na nějakou prostě metu, dejme tomu, já nevím, v půl maratonu na 10 kilometrů a teď se prostě člověk podívá a řekne si, ježišmarja, to je strašně rychlý, to jsem přepálila. Takže to celého člověka donutí jako zbrzdit. Třeba, aby to jako vydržel, tak si člověk prostě řekne, tyjo, dalších 10 kilometrů, tak musím ubrat. A to je jako primárně toho, čeho se můj trenér jako bojí. A můj trenér chce, abych prostě všechno vždycky jako napálila, abych běžela rychle, abych prostě nepřemýšlela nad nějakýma mezičasama. Ale já už jsem teda jako seznámená i s tím, že mně se to teda nikdy nestalo, ale jsou lidi, kteří si dokážou třeba v půl maratonu dát osobák na desítku. Že prostě běží dva osobáky na desítku za sebou. Prostě ty nejlepší běžci tohle to umějí, takže to, že běží někdo maraton skoro jakoby v osobáku půl maratonu, tak to vlastně jakoby není nic, co by toho člověka umělo vyvíst z míry. No. Hmm. A jako, asi blbý se na to zeptat vzhledem k tomu, že si jako několikrát už zmiňovalo, že těch posledních 10 kilometrů bylo fakt jako peklo. Ale jako cítila jsi, že tam je třeba ještě rezerva? Já si myslím, že jo. Že jo, jo. I přesto, jaký to bylo peklo? Já si myslím, že ta rezerva by tam mohla být teoreticky někdy jako ze začátku. Protože člověk, když se dostane do nějakého tempa, tak už ho nějak jako udržuje. Já jsem třeba po celou dobu závodu držela úplně strojově stejný tempo 3.27. Takže já si myslím, že kdybych se třeba do začátku závodu dostala do tempa 3.26, tak už to třeba doběhnu v tom tempu. 3.26, jo? Tak to je docela velká rezerva ještě. Já si myslím, já jako určitě věřím tomu, že jako rezervy v maratonu mám a bylo mi to jako i řečený, takže tím se teď kontřídím. No to jo, já dlouhodobě o tom nepochybuju, že tam jsou rezervy, ale jako já myslím jako v tom konkrétní, no, jako jestli kdyby ten, závod. No, jako jestli kdyby ten limit byl třeba ještě půl minuty pod tím časem, který si zaběhla, jestli si fakt jako běžela už totálně na dřeň, i vzhledem k tomu, že těch posledních 10 kilometrů bylo jako peklo. Nebo no jestli bys tam ještě těch, ze sebe něco... Těch 30 kilometrů předtím, že by se jako asi porychlit dalo. Jo. Možná bych jako se těch posledních 10 kilometrů trápila ještě víc, ale já jako musím říct, že ačkoliv jsem se trápila, tak ty nohy mi prostě nějakým způsobem jely. Já jsem je teda necítila, ty nohy už skoro vůbec, takže to podle mě byl nějaký jako autopilot, že prostě se točily sami, ale jako těžko říct, já si myslím, že kdyby byl ten limit opravdu jako stanovený jinde, tak už prostě do toho závodu jdu prostě jinak a samozřejmě se to rozbíhá rychlejc. Ale já jsem právě, jsem si říkala, že není moc šancí, ten maraton prostě se nemůže běhat každý víkend, takže prostě půjdu to na jistotu, jakoby na ten
na ten limit. Trenér dokonce chtěl ze začátku, abych běžela ještě s tou skupinou jakoby před tím, mm-hmm. s tím vodičem. Protože můj trenér vždycky jako, že musím běžet co nejrychleji, blablabla. Ale už se mi to jako párkrát, nebo párkrát, už se mi to na maratonu vymstilo, že jsem prostě rozeběhla prostě rychle s tím, že budu hnít, tak prostě si udělám rezervu, ale takhle se prostě maratony neběhají, že jo, takže je lepší to prostě rozeběhnout prostě rovnoměrně a prostě jsem chtěla jít na tu jistotu toho limitu, že se dostanu prostě do té Paříže. Jak se ti spalo ten den potom, jako po závodě? Usnula jsi? Jako, nebo jaký jsi měla jako pocity potom? Jako byla jsi jako toho plná i jako do večera, že jsi prostě s tou adrenalinu třeba nemohla usnout? Nebo jsi byla tak unavená, že jsi jako... Určitě jsem nebyla jako... Nebo byla jsem unavená, ale je to taková ta únava, ve které člověk nemůže moc usnout. Že vlastně to tělo je strašně jako rozprouděný a moc mu to jako nejde. Ale já vím, že jsem stávala někdy ve 3 hodiny, abych jako stíhala letadlo, takže já, jestli jsem spala prostě 3 hodiny... Jsi stávala ve 3? Já jsem měla nějaký jako blbej let zpátky, takže já jsem toho jako moc nenaspala. Jestli jsem šla spát o půlnoci třeba, prostě jsem ve 3 stávala, tak jsem dospávala jako v letadle, no. Ty jsi někde říkala, že po mistrovství světa v Budapešti jste upravili docela zásadně tréninkový plán. Mm-hmm. Jak? Ubrali jsme. Ubrali jste kilometry, objem? Mm-hmm. Tam byl problém, že já jsem se jako dlouhodobě úplně v tom tréninku necítila. Byla jsem furt jako unavená, měla jsem furt zatuhnutý nohy. A z mýho pohledu jsem šla furt moc jako intenzity. Že to prostě byla intenzita za intenzitou. Prostě jakoby takový ty důležitý tréninky směrem k maratonu. Prostě tempa. A takže jsem se prostě začala koukat, jak prostě běhají ostatní elitní maratonkyně, takže jsme se inspirovali Britány. A šli jsme trošičku jako britským směrem, že prostě nemůžu mít těžký den, pak nějaký lehčí, ale že se to prostě musí střídat, že se musím jako mnohem víc odpočinout, ale ta intenzita, která prostě pak přijde, ten trénink, tak ten je pak mnohem těžší. Takže dostala jsem dokonce od trenéra i 2 dny, kdy mám jenom 1 fázi, což jako neexistovalo předtím, že jsem prostě opravdu každý den trénovala 2fázově. Takže myslím si, že šlo primárně o to víc jako odpočinout. A ono to okamžitě to jako zafungovalo, protože jenom jako na klusech to bylo vidět, že prostě ten průměr těch klusů se zrychlil a ta intenzita jakoby v těch tempech šla taky strašně jako nebo dolů vlastně. Prostě jako, že jsem to odběhala jako rychlejc. Takže asi tak, no. Takže u toho zůstáváte? U toho systému? Určitě. Tak když to takhle jako vyšlo, tak u toho určitě zůstanem. Jestli třeba ty důležitý tréninky, tak ty se třeba budou prodlužovat a stěžovat, ale minimálně to, že prostě budu mít 2 dny za sebou jednofázový tréninky, tak to mi prostě strašně jako pomohlo a to tělo si stíhá prostě odpočinout. Není mi 15, neregeneruju prostě jako v 15, takže prostě jsem druhý den úplně fresh, takže na to se prostě už musí trošku koukat, no. Už jsi procházela, předpokládám, že jsi procházela trasu v Paříži? Neprocházela? Já nikdy jako u těch maratonů, to snad ani jako nejde, abych si prostě prošla trasu celého maratonu. I když já si teda nejsem jistá, ani na těchto z těch větších akcích dělá jako okruhy, takže je dost možný, že budeme mít nějaký okruhy, ale ještě jsem to, já se přiznám, že jsem to ještě moc jako neřešla. Takže vůbec nevím, takže ani nevím, že si to bude rychlej maraton, nebo? No, většinou jako na těchto z těch akcích ani moc jako nebývá. Hmm. Prostě se to protáhne tak, aby to bylo zajímavý třeba pro diváky. Samozřejmě i ty organizátoři chtějí, aby ten závod samozřejmě byl jako rychlej, ale když si vzpomenu jako na okruh, v Gdyni, mistrovství světa v půl maratonu, kdy se prostě půlka
půlka jednoho okruhu běžela prostě kilák do kopce a druhá půlka se běžela z kopce. To jako byla trať úplně šílená. To se vůbec nechápu, jak tohle to mohlo projít, ale tam se, to možná ani nebyl kilák, to se prostě třeba dva kiláky běželo prostě tak jako mírňonce furt do kopce. A co podle mě jako byla šílená trať. Ale prostě byly to v okruhy, bylo to zajímavý pro diváky, takže oni nás chtějí vždycky protáhnout co nejvíc památkama, jako kdyby jsme my měli čas si to jako užít, nebo nevím. Takže nezjišťovala jsem to ani jako ve Valencii, jsem nevěděla, kudy poběžím. Nevěděla. Já třeba ani v Praze jsem, když jsem běžela Prahu, tak jsem pořádně nevěděla, kudy běžím. Prostě je vyznačená trasa a tam tudy se běží. To je zajímavý. Sledovala jsi včera Terku Rochovou v závodě v Sevě? Sledovala jsem nějakých posledních pár minut s tím, že ten přenos byl vlastně tak strašný, že jsme vůbec nevěděli. A já jsem neměla ty mezičasy, takže jsme to zjišťovali až z Instagramu, no. Fandila jsi? Jo, jako, tak jste konkurentky svým způsobem, jsme ale jako... konkurentky, tak samozřejmě, že jsem jako fandila... Nechtěla jsem, aby mi vzala můj rekord, že jo, ale tak když pojedeme dvě na olympiádu, tak to bude super, že jo. No a to, že se tam dostala Terka, změnilo to nějak tvoje ambice třeba do té olympiády, že jsi jako, že jsi třeba říkala, poběžím na nějaký čas, nebo na nějaký umístění a teď, když tam vlastně bude Terka, tak jako třeba ta priorita najednou bude jako být lepší než ona, přemýšlíš nad tím i takhle? Tak jako jít prostě do mezinárodního závodu s tím, abych předběhla prostě českou konkurentku, to si myslím, že jako není úplně správný nastavení. Já si myslím, že by tam měl jít jako prostě každý ze sebe a poprat se prostě s těma ostatníma konkurentkama, ne prostě jenom zase český rybníček, takže myslím si, že se tím jakoby nic nemění, pokud prostě ten den bude lepší Terka, jak bude lepší Terka, ale moje ambice nebo jakoby můj sen jakoby asi bude furt jako stejný, dostat se třeba do nějakého umístění. A máš v hlavě konkrétní umístění? Tak říkala jsem, že by se mi líbilo, myslím si, že by to byl úspěch, kdybych byla do top 30, což si myslím, že je takový jako úspěch, který je reálný. Kdybych byla top 20, tak už to možná bude takovej trošku jako nadstandard a bylo by to jako super. A samozřejmě ještě líp, tak to už by bylo podle mě jako úplně skvělý, ale jako docela to teďko sleduju, ty maratony a ty holky jsou tak strašně rychlí. On sice jako maraton je prostě každý úplně jiný, každému tam dojde jinak, někomu naopak se to úplně strašně povede, udělá si osobák bůh ví kolik minut, takže vlastně se to tak jako trošku všechno anuluje, skoro mi přijde na tom startu, ale no, jako ty holky prostě běhají strašně rychle. Teď mi přijde, že jako můj čas 2.25 vlastně jako ve světě je úplně jako nic, no. Před pár lety, že jo, když běžela Eva 2.26, tak to bylo úplně jako wow, a teď vlastně můj čas o minutu lepší mi vlastně zase tak wow jako nepřijde, protože ty holky prostě běhají 22, jo, takže... Posouvá se to hodně, no. Hodně, no. Ale to je podle mě i tím, jak se prostě posouvají ty limity, tak ty holky prostě mají ten cíl, na který se zaměřit, takže... Zvlášť třeba jako v Americe, no, tak tam je to jako úplně šílený, mi přijde tam prostě mezi sebou bojujou v olympiádu a kdo má 23, tak nejede, že? Nebo Japonsko, to je ještě šílenější. Budete nějak zásadně před Paříží měnit tréninkový plán, nebo se budete držet teď toho, když vlastně víte, že tohle funguje, tak se budete držet toho, co funguje, jenom jako navýšíte objemy? Budeme se držet toho, co zafungovalo teďko. Čili žádná zásadní změna tam nebude? Myslím si, že ne. Že tam je jako spousta typů tréninků, který mě opravdu jako sedějí, což jsou třeba dlouhý steady state runy, i nějaký jako dlouhý tempáče a prostě long runy, který neběháme prostě na kilometráž, ale na minuty nebo na hodiny.
A to si myslím, že mě jako posunulo hodně a u toho asi jako zůstanem. No. Jako jestli se to třeba prodlouží, ta intenzita se jako zvýší, tak to je jako možný, když se mi prostě bude běhat dobře, tak prostě teď steady state runy jsem běhala za 4.10, tak teď je budu běhat za 3.50, bude se mi v tom běhat dobře, tak to takhle prostě bude, no. Ale jinak podle mě jako budeme furt jakoby, pojedeme asi to stejný furt. Žádná změna ani třeba v regeneraci, nebo ve stravě, v takových věcech, nebo v té mentální přípravě? Žádnou jako změnu neplánuješ? Tak jako pro mě nastala docela velká změna to, že jsem teda si sehnala trenéra na posilování. Ono se to tady začalo rozjíždět docela ve velkém v tom českém běhání, takže jsem se toho trošku chytla a že teda potřebuju taky trošku posílit. Není to vyloženě jako posilování, je to takový jako zpevňování, ale jsou to jako dlouhý tréninky, já nevím, hodina a půl, takže to je prostě jako fáze a myslím si, že to tam jako taky zůstane, nějaká ta posilka. A strava, myslím, že tu máme jako vyřešenou docela dobře teďko. Jestli bude třeba změna podle počasí, co si budu jako brát ten den v závodě oproti třeba té Valencii, že tam byla docela zima. Jinak myslím si, že tam jako úplně zásadní změny asi jako nebudou. No. Se blbý se zeptat, jestli se těšíš. Ale těšíš se na každý závod? Jako, těšíš se na závody, nebo spíš býváš jako nervózní? Bývám nervózní, ale musím říct, že na tuhle sezónu se fakt jako těším. Jako těším se na ty závody, protože tak jako věřím, že mám docela naběháno a že bych mohla jako ukázat něco jako dobrýho. Takže se těším, až to prostě jako prodám. No. Ale myslím si, že to je jako u mě docela výjimečný stav, no. Jako lidi, kteří mě viděli před Valencií, tak říkali, tyjo, ty seš nějak jako moc dobře naladěná, ty většinou nebýváš, že jako seš nervózní, taková skleslá, takže lidi to jako okolo mě poznali, že do té Valencie jedu jako úplně s jiným nastavením hlavy. Působíš trošku jako introvert, cítíš se jako introvert? Myslíš, že ti to pomáhá, ta povaha nějak jako v soustředění třeba na ty závody? Že jsi jako klidnější, že se jako víc třeba uzavíráš, nebo jsi to naopak třeba jako je ke škodě? Myslím si, že vyloženě to, že introvert jako uzavřený, že to si tomu člověku jako nepomůže. Co si myslím, že jako běžci mají víc sklony k introvertnosti než třeba sprinteři, ty jsou že výbušný a ty prostě potřebují mít jako to ego úplně jinde. Ale myslím si, že co je jako výhoda pro běžce introverta je to, že dokáže tu dobu zátěže být sám se sebou, se svýma myšlenkama. A že to si myslím, že extroverty možná úplně... Já si myslím, že to může trošku jako děsit, ale myslím si, že introverti s tímhle jako umějí trošičku víc pracovat, protože oni prostě furt jsou v té hlavě a přemýšlejí, takže to není tak hrozný, že jako mě to jako až překvapuje, teď jsem tu otázku jako ještě nedostala, nad čím přemýšlím, když běhám. To je moje další otázka. No, to je prostě otázka, kterou asi pokládají lidi, kteří si to prostě nedokážou představit, ale mně to vlastně přijde jako úplně jako, tak prostě nad něčím přemýšlím, jako nevím, já tohle to jako neřeším, já prostě umím být sama se svýma myšlenkama a prostě když běžím, tak dokážu přemýšlet nad různýma věcma, ale jsou lidi, kteří si prostě potřebují nastrkat sluchátka do uší, protože prostě se sebou nedokážou být. Takže ty neposloucháš ani v tréninku? Ne, vůbec. Nikdy? A možná jsem byla tak 5krát, no, dejme tomu, ale jinak neběhám. Takže ty běžíš nějaký long run, prostě 35 třeba v tréninku a běžíš ho bez sluchátek, takže celou dobu jako si prostě tak si jako přemýšlím, kochám se. No ale v tom závodě, tam přece jako máš zbývá ti vůbec energie jako na to nad něčím reálně jako přemýšlet? Ne, to ne. Jako při závodě je to úplně něco jiného. Tam, to přesně jak si řekl, tam na to jako není energie. A kdybych nad něčím přemýšlela, tak to právě jako bere energii. Takže tam člověk prostě přemýšlí
primárně nad tím, co se třeba jako v tom závodě odehrává. Snaží se reagovat na nějaké situace, že když ho bolej nohy, jak já nevím, třeba zvolní, nebo když se mu běží dobře, tak zrychlí. Vnímá třeba jakoby ty pocity toho těla, ale jako prostě na nic konkrétního člověk jako myslet prostě nemůže. Nemůžu přemýšlet nad tím, jak skončí seriál, který jsem rozkoukala. Jo. To to nejde. Nevleze ti to tam někdy? Ne, vůbec. Asi jako možná třeba pak umím vypnout, no. Protože já, jak jsem zvyklá prostě asi běhat bez toho, aniž bych přesně měla něco jakoby v těch uších. To je taky jeden z důvodů, proč jako s těma sluchátkama neběhám, protože se pak nedokážu představit, že si na to jako tak strašně navyknu, že vlastně při tom závodě to pak nemám. A je to vlastně strašný diskomfort podle mě pro ty lidi, kteří furt běhají se sluchátkama a samozřejmě hobíci, tak ty se sluchátkama běhat můžou, ale my běhat se sluchátkama nemůžeme. Takže to prostě nezařazuju, sluchátka neexistují pro mě. Ale mě to jako ani neláká, to není jako, že prostě mě neláká brát si na trénink sluchátka. Takže jdeš běhat a vlastně si svým způsobem se jako třibíš nějaký myšlenky a nějak tak se jako přemýšlíš. No, prostě. To prostě plyne v té hlavě, no. Jak dlouho po náročném závodě, třeba po té Valenci, cítíš na sobě dopady toho závodu jako fyzicky? Jako po jaký době by si teoreticky dokázala zaběhnout, nevím jestli stejný, ale nějaký jako adekvátní čas tvojí úrovně zase v závodě? To je, jak dlouho to trvá vlastně celá ta regenerace? Já bych se třeba do maratonu po Valenci třeba, dejme tomu příklad, vrhla do dalšího maratonu třeba po půl roce. Dřív ne. Ale to je jako prostě ten maraton je, to je prostě mnohem něco jako jinýho, než když se běží desítka nebo půl maraton. To je prostě strašně jako vyčerpávající. Ten člověk se většinou po týdnu, možná i dřív, cítí jako dobře. Říká se, že kdyby člověk běžel desítku po maratonu, tak si nejspíš udá osobák, protože prostě to tělo je tak strašně vyhypovaný. Já jsem právě byla týden po maratonu na zátěžových testech a to mi tam jako ukazovalo neskutečný, jako, co to tam jako vyhazovalo za výsledky, jak to bylo prostě neskutečný, že to bych podle mě opravdu třeba jako osobák na tu desítku možná třeba zaběhla. Ale to jsou prostě takový ty pocity, kdy člověk jako přestane cítit, že ho jako ty nohy bolej a tak. Druhá věc je to, že prostě po tom maratonu v tom těle jsou prostě takový ty mikrotrhlinky, které člověk jako necítí. A podle mě to strašně moc lidí jako podceňuje, že se rovnou vrhne do dalšího jako těžkého závodu, místo toho, aby se jako fakt pořádně jako odpočinul a dal tomu tělu jako ten zasloužený odpočinek. Jako člověk se opravdu cítí po týdnu jako dobře a hned by začal znova trénovat, ale pak je to to, co je jako uvnitř v těle, to, co ten člověk necítí a nevnímá. No. Takže jak dlouho po závodě, nějakým důležitým závodě, se vracíš k jako běžnému tréninkovému plánu, k běžnému objemu, nějaký intenzitě třeba? No, teď po té Valencii jsem měla podle mě tak 3 týdny jako úplně neběhání, jako úplnýho volna. 3 týdny. Mm-hmm. Pak jsem začala týden tak nějak jako naběhávat, dejme tomu, a pak jsem začala už jako klusat regulárně. A pak jsem začala jako trénovat, takže ten návrat byl jako tentokrát hodně dlouhý, ale protože tam šlo o to, že prosinec, já jsem měla splněno a vlastně jsem najednou nikam jako moc nepospíchala, takže jako nebyl úplně jako důvod, proč se do toho tréninku hned vracet. Takže jsem si prostě dala volno, dovolenou a prostě jsem začala jako nějak postupně. Samozřejmě, kdybych věděla, že za 3 měsíce, kdyby se to nepovedlo, běžím další maraton, tak to vypadá jako úplně jinak, že? V čem běháš teď? Běháš v Pumách? Puma, mhm. Cítíš, nebo máš pocit, že boty, v kterých běháš, přispěly k tomu, že si ten limit splnila? Že tam je jako, že hrajou velkou roli v tom výkonu a že je to klidně třeba jako minuta a půl, že ti to jako přidá?
Tak je dokázaný, že ty boty prostě napomáhají těm výkonům. O tom se tady asi už asi diskutovat ani nemusíme, to je prostě daný. Takže jo, tyhle ty pumácký boty přesně bylo jako vypsaný, že pro člověka, který běhá maratony za 2.30, že prostě pomůžou nějakou minutu a půl. Takže prostě ten karbon jako dělá svý. Co myslím, že mě hodně pomohlo, je to, že mě ta bota seděla jako na té noze, jako pohodlností. Protože já jsem tyhle ty nový pumy, které já jsem dostala, ty Fast Air 2, já jsem je dostala už někdy v létě, ale nebylo možné v nich závodit, protože ještě neprošly takovou tu schvalovací procedurou. Mm-hmm. Takže jsem neměla šanci v nich běžet to mistrovství světa v Budapešti. A mě to tenkrát trošku jako zlomilo, že teda poběžím v těch horších botách, i když tady prostě už mám v ruce tyhle ty jako skvělý, v těch, kterých se mi běhá, dobře jsou pohodlný, jsou měkký. Takže vlastně i do té Valencie jsem šla jakoby s tím, že teda jako budu mít na té noze jako fakt perfektní botu. A to taky prostě udělá takový placebo trošku, no, určitě. Hmm. A pomohly ti ty boty třeba i ty jsi nějak bojovala s achilovkama loni? Jo, tak já s achilovkama bojuju svým způsobem pořád. Teď se mi to taky znova vrátilo, teď mě taky bolej, ale to je taková ta bolest, se kterou já prostě žiju už, já nevím, 6-7 let. To je takže prostě něco, co by tě jako omezovalo třeba v tréninku nebo? To prostě jakoby přetížený, někdy se to jako zlepší, někdy se to jako zhorší. Po ránu prostě to musím rozchodit a prvních pár kiláků prostě v tréninku jsou vždycky jako bolavých, ale pak to prostě odezní. A pak když jakoby opravdu se třeba posoustředím, ne že bych to normálně nedělala, ale na nějaké jako opravdu protahování, nějaké cvičení na ty achilovky, tak to jako odezní třeba po nějaké době, ale jinak to prostě tak, jako už to mám asi chronický, ty achilovky, no, ale není to jakoby nic, co by mě zastavovalo. Prostě jsem s tím běžela spoustu závodů a dá se to. Takže na nějaký vážnější zranění se jako netrpěla? Že by tě něco vyřadilo někdy jako v minulosti z tréninku třeba na delší dobu? To jo, jako v achilovce jsem měla třeba i záněty, tak ty jako vyřaděj. Tohle z toho, o čem já mluvím, to je prostě nějaký chronický jakoby namáhání, přetížení. Měla jsem takový vtipný zranění, měla jsem natrženou bránici, takže to mě jako vyřadilo úplně, protože jakmile člověk nemůže dýchat, tak prostě asi natrženou bránici. Měla jsem natrženou bránici, no, šla jsem jako ke sportovním doktorům a ty kroutili hlavou, jak se mi to jako mohlo podařit, že to v životě neviděli, takže já jsem byla takový jako exemplář, trošičku jako do vitríny skoro. A ty to nevíš, jak se to stalo? Mě to prostě začalo tak jako prapodivně bolet postupně. Mě to nejdřív jako začalo bolet tak, že jsem si říkala, jo, teď jsem posilovala, tak jsem měla prostě namožený břicho. A já nevím, asi se to rozjíždělo nějaký 3 dny a pak, když jsem šla prostě jeden trénink, šla jsem nějaký úseky tempový a najednou jsem se prostě nemohla narovnat, že mě vlastně ty křeče vzaly natolik, že jsem prostě se musela jako úplně schrbit a jít do předklonu a už jsem se jako nebyla schopná narovnat. A nebyla jsem schopná to rozdejchat. No, takže v ten moment jsme to jako začali řešit po nějakých 3 dnech, no. Takže bylo to jako období, kdy já jsem začala provozovat dýchací cvičení, tak jestli jsem to prostě jako nějak přetáhla a namohla jako úplně do nějakého extrému, nevím. Tohle to prostě tu příčinu neznám, asi se to nikdy už nedozvím. A jak se léčí natržená bránice? No, klidem, no. Klidem. Klidem, nějaký lasery, dostala jsem do toho nějaký výživný injekce a prostě počkat, no. A je to 3 roky zpátky, občas to furt jako doteďka cítím. Když prostě udělám nějaký blbej pohyb, nějaký blbej cvik, třeba při posilování, tak prostě občas to tam jako furt je, no. A tam ta jizva prostě nějak zůstane, takže někdy se to ozve. To chce elitní běžec slyšet, co klid. Tak s tím se jako nedalo úplně nic dělat, ani nic jako kompenzačního. Já když jsem měla zánět v achilovce, nebo jsem měla bolavý koleno, který strašně dlouho jsme nemohli zjistit, jako z čeho to je, protože jsem tam nic neměla, tak prostě jsem jezdila doma na trenažéru, nebo jsem zařadila víc posilky, nebo jsem
chodila klusat do té míry, než mě to třeba začalo bolet, takže když jsem měla zjištěný, že mě to začíná bolet po 5 kilometrech, tak jsem prostě chodila ráno klusat 4 kilometry a prostě jsem to takhle nějak jako vykompenzovala, no, ale s tou bránicí, to prostě si člověk nesedne ani na to kolo, že? To bylo jako hodně, hodně blbý zranění, no. Na jak dlouho tě to vyřadilo? To už se možná ani nepamatuju, možná měsíc, dva. Pak člověk jako začne pomaloučku, pak zjistí, že ho to ještě bolí, tak musí ubrat. No. Taková klasika, no. Pokus omyl. Tebe trénuje Václav Janoušek. Už 13 let. Pořád to klape? Jo. už jsme se párkrát jako štěkli teď v té Valencii, tam jsme na sebe opravdu jako vystartovali, ale to podle mě bylo poprvé a jako naposled, jinak jako spolu asi vycházíme, no. No to asi je, tak 13 no, let. Jako, tak funguje to, no, jinak bych jako, kdyby to nefungovalo, tak samozřejmě mířím někam jinam, ale tady prostě furt se zlepšuju, jestli jsem jako stagnovala tady, já nevím, jednou, dvakrát na nějaký půl rok nebo 3/4 roku, tak to je furt takový, že člověk hned prostě po půl roce nepůjde k jinému trenérovi, takže se to vždycky jako nějak vyřešilo. No, takže když jsme měli nějaký neschody, jak se to vždycky jako vyříkali jsme si to, tam jako prostě já nevím, to jako funguje a já jako ještě tím, jak jsem jako introvert, tak já si vlastně jako nedokážu představit, že začínám od znova úplně s někým jiným. To chápu. No. Takže tam vlastně tím, že si s Vaškem jako sedím tak strašně moc jako i na té lidské bázi, tak to pro mě je jako strašně důležitý. A to bude 28, takže od 15. Jo. No. Prostě od dorostenického věku, no. Takže jsi nikdy ani neuvažovala? Jako nebyly tam někdy jako momenty, kdyby jsi jako říkala... Co vím, tak Vašek mě chtěl strčit někam jinam. To měl nějaký jako moment, že když jsem se jako začala zlepšovat a šla jsem trošičku jako na tu mezinárodní úroveň, tak mě chtěl strčit někam jakoby k jinému trenérovi, k někomu jakoby zkušenějšímu. Ale tomu nějaký jiný trenér naopak jako rozmluvil, že teda se spíš dímne von a trošku jako mákne. Takže si pak ještě dělal jako vyšší trenérský třídy. A já tak jako asi o tom člověk přemýšlí, že jo, někdy co by bylo, kdybych jako šla k jinému trenérovi, ale že bych prostě byla jako pevně rozhodnutá, že teda jako jo, už jdu za tím trenérem a potřebuju to s ním jako prodiskutovat. Asi jsem jako neměla, jako byl tam takovej tenhle ten moment přesně teďkon po té Budapešti, kdy já jsem prostě už jako trošku řekla, že potřebuji trénovat jinak, ale tam vlastně jakoby v tomhle tom jsme se pak jako shodli, že on přesně jako vyslechl můj názor, já jsem jako vyslechla ten jeho a prostě jsme to dali jako dohromady, takže my vlastně, když přijdeme do nějakého bodu zlomu, tak si to spíš jako vyříkáme, než abych jako utíkala někam jinam. A vlastně spolu jakoby za spolupracujeme, no. Aby to přesně nedopadlo tak, že se ty cesty jako rozdělí. Jak je intenzivní ta spolupráce? Jako trénujete spolu často nebo ti spíš jako píše tréninky prostě a nějak to jako konzultujete, ale jako nepotkáváte se? Potkáváte se často? Potkáváme se. Když jsem v Praze, tak se potkáváme 2x do týdne. A když nejsem v Praze, tak prostě to je všechno online, no. Ale jako vídáme se furt, když jsem prostě pryč, tak si dost často voláme, konzultujeme to, takže my jsme jako v kontaktu úplně jako non-stop, takže... No, a ty máš kromě trenéra, máš poměrně jako rozsáhlý realizační tým okolo sebe, máš lidi jako na různé věci, což je asi jako pochopitelný, a máš i člověka, který ti dělá stravu, který s tebou řeší stravování. No, loni... Řešila jsem. Teď ta spolupráce jakoby odezněla, protože jsem tu stravu jakoby vyřešila. Ale na stravě jsem jako zapracovala podle mě docela intenzivně, protože prostě maraton bez dobrý stravy nebo dobrýho jídelníčku to prostě jako nejde. Je to důležitý. A co jsi změnila? No, musela jsem jako najet na vyšší jako dávky jídla, no. Sacharidy. Zařadit, no, sacharidy primárně,
Takže prostě jako přílohy vždycky s něčím menším, no. Takže rýže, těstoviny, brambory, taky tyhle, ta klasika. Řešili jsme jako různý doplňky, kdy co, jak brát. Jako řešili jsme toho tenkrát docela dost, no. Zkoušela jsem teda i takový ty čipy do ruky, tak to se teda zrovna nepovedlo a to byl blbej experiment, ale... Jak to? My jsme tam asi trefili nějaký nerv, takže mě to bolelo. Takže já jsem to musela vytáhnout. A já jsem právě měla v plánu s tím běžet ten pražský maraton, aby jsme prostě měli ty informace, že jo, do budoucna, jak to tělo prostě s těma cukrama pracuje a kdy prostě beru ty cukry a kdy mi to zase jako slítne dolů, no, taková ta klasika. A no, večer před závodem jsem to musela jít jako vyndávat, protože jsem s tou rukou jako nebyla schopná vůbec běhat. Nebo jako běhat, hejbat, takže při tom běhu mě to prostě jako bolelo, já jsem nebyla schopná prostě tu ruku pořádně dát do toho mýho maximálního rozsahu, co mám jako při běhání. Co mám pocit, že David Vaš říkal, že snad na nějakých závodech je to zakázaný, že to snad nesmíš jako mít. Že to je jako cyklistický, pomůcka. Ano. Jo, cyklistický, ano. Ale běhání se to ještě nezakázalo. Mhm. Ale myslím si, že v cyklistice to zakázaný je, no. Co tě čeká teď před olympiádou? No, tak teď o víkendu běžím 10 v Castellonu a půlmaraton v Lisabonu je v půlce března. No, a pak je tam ještě mistrovství Evropy, půlmaraton. Takže to jsou takový hlavní cíle. A jestli tam ještě napasujeme něco mezi, tak uvidíme. Ale asi to bude třeba dráhová 10 republika. No to už tak to máš docela dost teda. Jako jo a ne, no. Jako ty závody jsou furt jako do olympiády zatím naplánovaný jenom 4, což je na půl rok jako docela málo. Ale zase jo, dělám disciplínu, která se nemůže prostě dělat víkend co víkend, takže... A poslední závod před olympiádou? To bude ta Evropa. Evropa. A to je kdy? 9. června se běží. A výhledově potom, teď samozřejmě jako chápu, že všechny síly směřují k olympiádě asi, ale z dlouhodobého hlediska máš v hlavě nějaký sny, cíle? Mám určitě. Tak jako plánuju to dělat ještě pár let, takže musí tam být něco, k čemu jako směřuju, jinak to asi nemá pro mě moc smysl, jakoby mě to udržuje při tom běhání, že když jakoby k něčemu cílim a když chci něčeho dosáhnout, takže já jsem si nejdřív myslela, že jako od maratonu upustím a že si budu třeba 2 roky teď po té olympiádě běhat jako 10, že bych chtěla prostě ještě porychlit a pak se vrátit k maratonům a prostě ten maraton jako napálit rychlejc, ale no, tam prostě zase, tam přijde mistrovství světa v atletice a tam se prostě zase na 10 nedostanu jinak, takže ta bude zase maraton, takže ono asi od toho maratonu úplně jako neupustím. Takže asi tam vždycky nějaký jeden maraton za ten rok jako padne, no, třeba 2. Jako letos bych chtěla běžet, tak určitě bych se chtěla vrátit do Valencie, takže. Do Valencie? Asi jo. Protože to je takový jako nejlepší čas, no, jak je to v tom prosinci, tak je to dostatečný odstup vlastně od té olympiády, takže si člověk stihne jako odfrknout a zase znova najet na ten trénink. Ty máš vystudovanou interaktivní grafiku. Čemu se chceš věnovat do budoucna? Jako na maratony máš ještě 2 dekády minimálně, ale jako kdy můžeš být konkurenceschopná, jako čas je, ale jestli tak nad tím jako přemýšlíš, co bys chtěla dělat, jestli chceš zůstat u běhání, anebo jestli ta grafika je něco, co tě jako láká. Jo, láká mě to dost. A nevím, jestli vyloženě jako to, co jsem vystudovala, ta interaktivní grafika, tak od toho asi jako opustím, ale jako grafika nebo nějaká digitální tvorba, tak to by mě jako bavilo, nebo ilustrace, takovýhle věci. Takže na to si nějak jako myslím. A zbývá ti
vedle toho tréninku ještě čas. Jakože bych dělala nějakou grafiku? No, věnovat se nějakým koníčkům, třeba i tomuhle jako v nějakém volném čase, jestli ti vůbec na to zbývá čas se tomu věnovat, aby si z toho jako nevypadla, a nebo, se, nebo dělat třeba něco jiného, nebo jestli prostě ten trénink už je tak, jestli to zaplní vlastně veškerý jako čas. Tak ten trénink jako veškerý čas nezaplní, zaplní toho hodně jako okolo. Takže jako moje idea samozřejmě ze začátku, když jsem dostudovala, tak byla, že jo, budu se teďko naplno věnovat běhání, protože prostě běhání pak v 50 dělat nebudu moc, takže prostě all in. Ale chtěla jsem přesně dělat přitom i nějakou třeba jako vedle toho grafiku, abych z toho přesně nevypadla. Protože ona jako člověk, když přestane dělat grafiku, přestane kreslit, tak mu to prostě přestane jít, to je stejně jak s tréninkem. Jenomže já jsem prostě zjistila, že to jako bere hrozně energie a že se prostě nedokáže soustředit na ty dvě věci jako zároveň. Takže prostě jako padlo rozhodnutí, že dám všechno jako do té atletiky. No. A prostě ten volný čas, ten člověk buď to věnuje nějakému protahování nebo nějaký regeneraci, odpočinku a musí si něco jako uvařit, takže no, by to jako bylo kvalitní. Takže ten čas tam jako je, ale já ho většinou věnuju prostě jakoby tomu, abych se třeba jako odpočinula, protože prostě si půjdu lehnout po obědě třeba, no, místo toho, abych si šla kreslit, jo. Furt tě to baví? Jako vzhledem k tomu, že tomu obětuješ fakt víceméně jako všechno, furt tě to jako naplňuje? To běhání? Jo. Jo. Tak asi bych to jinak nedělala, že? Takže bych to dělala třeba z donucení, nebo no, pro ty jenom výkony proto, třeba, že no. Jsem dobrá, tak, no. Takže budu jako běhat. Ne. Jako máš tam to srdíčko furt. Je tam, já si to momentálně jsem jako ve fázi, že kdybych přestala běhat, tak si to prostě jako, já si to nedokážu představit a nedokázala bych si to odpustit. Hmm. Prostě mě to jako k tomu běhání prostě táhne a prostě jsem já a běhání dohromady a ne jako oddělený. Prostě je to jako součást toho mýho života. Hmm. Tak ať se daří. Budu držet palce do Paříže. Děkuju moc. Mějte se fajn, díky moc. Taky děkuju. Mějte se. Ahoj.